V roce 1955 absolvoval na SPŠ keramické v Bechyni. V roce 1959 dostudoval obor režie na Pražské DAMU. Poté odešel do divadla Petra Bezruče v Ostravě. Zde se vytvořila skupina generačně spřízněných herců a dramatických umělců, která později založila činoherní klub v Praze. Zde Kačer působil také jako režisér. 1965 až 1974 a herec v Ostravském státním divadle 1976 až 1986. Od roku 1976 do 1981 působil souběžně v Pražském divadle E.F. Buriana a mezi léty 1986 až 1990 byl členem divadla na Vinohradech. Ve filmu debutoval v roce 1959 epizodní rolí Probuzení Jiřího Krejčíka. První hlavní roli ve mu poskytli Ján Kadar a Elmar Klos ve stejnojmenném filmu natočeném podle románu Smrt si říká Engelchen. Režíroval mnoho divadelních her, s Bohem Sokrate, Pekař Jan Marhoul, Peer Gynt, Višňový sad, Revizor, Na dně, a několik televizních filmů. Sem nebe, Město mé naděje, byl aktivní i politicky. Ve volbách roku 1990 zasedl do sněmovny lidu federálního shromáždění. Volební obvod Praha, za Občanské fórum. Po rozkladu Občanského fóra v roce 1991 přešel do poslaneckého klubu Občanského hnutí. Ve federálním shromáždění se trval do voleb roku 1992. V senátních volbách roku 1996 neúspěšně kandidoval do senátu ve volebním obvodu Náchod za formaci Svobodní demokraté, Liberální strana národně sociální. V senátních volbách roku 2004 se neúspěšně ucházelo o křeslo senátora v obvodu Praha 6 jako nestraník za KDU-ČSL. Je také autorem tří vzpomínkových biograficky laděných knih. Jedu k mámě, 2003, Mírnou oklikou, 2005, K přátelům, 2012. V roce 2016 obdržel medaili za zásluhy I. stupně.